Jo, ahoj Liduško. Čau Ivánku, stavíš se pro ten chleba? Jo, to koupím cestou z pošty, já si tam jdu ještě pro balíček. No tak já si tam vyřídím ten voličský průkaz rovnou. Ne, to bude rychlý, já už mám ten formulář vyplněný, tak tam jenom ověřím podpis, pošlu a jdu. To nikde nehledej, to máme normálně na tom koaličním webu ke stažení. www.piratiastarostové.cz Jo, skvěle, vidím to. A jde to i přes datovku. No Liduško, tak to bylo rychlý, na tom checkpointu žádná fronta. No asi na to spousta lidí nemá čas. Tak to pošleme za ně. Kdo nemá datovku nebo komu se nechce na poštu, prostě přijde za náma. To bych chtělo. Lidi chtějí na víkend vždycky spíš vypadnout. A pak ty volby takhle dopadají. Tak natočíme video a já jim prostě řeknu, jak na to. Hele, mám slogan. Voličský průkaz. Jediný tvůj opušťák, když jde o budoucnost země. Buď na poštu, na checkpoint, nebo přes datovou schránku, no a nebo můžete přijít za náma a my vám s těma voličskýma průkazama rádi pomůžeme. Brno, Praha, Olomouc, Plzeň. A volit pak můžete, kde budete chtít. Voličský průkaz, jedinej tvůj opušťák, když jde o budoucnost tady té země.